Ahoj, já vás vítám u tohohle krátkého shortu a minule, nebo už to není taková doba, ale asi před dnem, nebo já nevím kdy, jsem vám na YouTube dala short, že mi do komentářů máte napsat vaši nejoblíbenější hru na Robloxu a já si ji zahraju. Takže jdem si to zkusit. Měli jsme tam, první nám borec napsal Grow a Garden. Popravdě tuhle hru jsem mega hrála, ale pak už jsem v ní byla trošičku nubíček. Nebo jakože ne, ale už mě přestala bavit. Ale jdem si ji prostě zahrát a asi můžeme ji jakože zhodnotit. A když tak se omlouvám za to, že se mi to seká, protože prostě hraju teďka na tabletu a tablet mi moc nejde. Kdybych to hrála na mobilu, tak se to neseká. OK. Já už ani nevím, jak to u mě vypadá, vím, že to mám plně hodně mank. Jo, tohle mě vždycky úplně hrozně vadilo. Dívejte na toho obřího jelena. Co kdyby jsme někoho jakože šli škemrat, nebo... Jo, jsme tady. Co to? Já už asi nevím, jak se hraje. Že takhle vypadá moje zahrada. Mám 36 lajků, jsem ani nevěděla. O, co se děje? Seeds. Jdem se dělat do seedu. A když tak mi tam pište nějaký hry, třeba já mám 2 triliony, hustě. Já chci ne. Vypadá to, že tady máme samý blbý věci, ale chtěla bych třeba mushroom, popravdě. Tak já si jdu pozbírat věci, už nevím, jak se dělá, hele. Tady mělo být nějaký tlačítko, ne? Jablíčko. Jdem k mangům, tam toho mám hrozně moc třeba. Kamo, dívejte, jak se mi to seká. Op. Kde to je? Tady. Hele, možná by mě ta hra ještě bavila, kdyby jsem to hrála na mobilu a nelagovalo se to. Ale jako dobrý. Asi bych téhle hře dala 8 z 10. 8 z 10, OK? Takže pod tohle videjko mi napište vaši oblíbenou hru a já ji zase natočím. Ahoj!